To je stejné. Nechám 27, jo, teďka. Jo, to je 28. Prostě mi to trošku pomalejší. Ale kam ten jde? Kam jede? Tak jdeme stát. Teď padne a chudák bude. Ale on ho neposled, protože mu řekl, že ať pustí. Bude ti tam další, ale bylo. Oni tam mají lodku tam pozadu. Aha. To jsem si to uvěděl, tak padá. Ale jak ho dělal obluk, jako hezky, že to... Aj, ustál. Se pizzu. To je jiný fraj. Než si vydrží, tak... A už jsem mu neprofesiována. Aha, jaj. On se měl pustit.